no ty si jen dá, ty vole, já říkám, že potřebuji na ty no. Dobré, jmenuji Lukáš Přibyl, jsem v současné době ředitelem klubu a chtěl bych vás tady moc přivítat a moc poděkovat za to, že jste si našli čas na Bohemku, že jste přišli. Berte to prosím jako malé poděkování klubu, ve kterém jste strávili, věřím, že krásné chvíle své fotbalové kariéry a doufám, že i vy rádi zazpomínáte na tuto dobu. A od nás je to poděkování za to, co jste pro Bohemku udělali a také malé zazpomínání a připomenutí jak mladším generacím, jaká Bohemka byla, tak těm tak starším generacím, co vlastně už s vámi jednou zažili. Ještě jednou. No to je ono. Je tam bránili. Tak jsme hráli s... Zaplněný dolíček nyní tleská. Protože na plochu přichází ti, kteří v roce 1983 pod vedením trenéru Zadiny a Pospíchala získali jediný titul pro Bohemku a plné ochozy dolíčku teďka s právem skandují mistři, mistři. Mistři přicházejí! No a zní hudba klokanů a první vchází na plochu Přemysl Bičovský. A za ním všichni ti, kteří se v roce 1983 na jediném zisku titulu pro Bohemians podíleli. Tak, Dolíček zažívá opět standing ovations, protože jak zde na hlavní tribuně, tak pochopitelně v kotli všichni stojí a tleskají chlapcům, kteří si tyto ovace zaslouží. Jako nespomínám si, jestli při nějakém 10. či 15. výročí takovouto pozornost chlapci dostali. Domnívám se, že nikoliv a tak, jak jsem měl možnost s nimi hovořit v útrobách stadionu, tak si moc nedokázali představit, co je čeká a teď vidím, že jsou z toho docela chlapci na měko. Fotbalistům tleská nejenom náš maskot Klokan Lombardos, ale i jihlavský Ježek, což je maskot hostí, který už tradičně zde v Dolíčku se při utkání Vysočina Jihlava objeví. Vidíte, že skutečně na hlavních tribunách diváci stojí a na ploše teď vidíme po 25 letech předání pozují mistři s pohárem s kapitánem Přemkem Bičovským. Zatímco kotel skanduje Přemkovo jméno, ano, chvíle pro fotografii. Tak a to je on, to je pohár pro mistry Československa. Tak poprosíme režii o detail vždycky hráčů, to byl Honza Poštulka, tohle je Zdeněk Hruška. Láďa Borovička dnes není, protože je v Petrohradě. A tohle je Milan Čermák, vypadá stále stejně. No a Franta Jakubec, trochu méně vlasů, ale taky je k poznání. Vladimír Hruška. Standalevý. Kdo by to byl řekl, že Vláďa Hruška v roce 2008 v Dolíčku sklidí takovéto ovace, ale dnes je zaslouží. Míra Příložný. Ze Slovenska přijel Petr Zelenský, podívejte na něj. Pořád kudrnaté vlasy, ale už jinou barvu.
No jo, Pavel Chaloupka, střelec náš, asistent Přemka Bičovského, Jarda Marčíků. Ten si svoji postavu udržel, Ivo Mičinec, Jarda Němec a vedle nám už dobře známý Jirka Sloup, kterého jsme zde měli loni, jakožto garanta utkání z Plzní, Petar Novák, Tenda Prokeš, Jirka Ondra, Zdeněk Koukal a pan Zadina, pochopitelně nesmí chybět, pan Ledecký a pan doktor Novák. Dolíčkem zní, ať je Bohemka. Vidíte krásné choreo se jmény všech hráčů a s pohárem uprostřed, s nápisem Mistr ligy 1983 a do toho Dolíček křičí z plný plic, že Bohemka je jenom a pouze z Vršovic. Bohemians 1905 nenastoupili ve svých tradičních zeleno-bílých pruhovaných dresech, ale dnes nastoupili se svolením ČMFS v historických dresech, kterých v roce 1983 Bohemka získala titul. Mají v logu Bohemians ČKD Praha, což je logo, které dnes už nepatří nikomu. A tyto retro dresy, které promptně dodala firma Ambro, jsou stylové, až uvidíme zblízka. Tak přestože dodavatel našich dresů je Ambro a v roce 1983 vy víte, že jsme vyhráli v dresech Adidas, tak Ambro jsou takový frajeři, že udělali na ramenech mezi dva pruhy ty svoje kosoštverce v řadě tak, aby to z dálky vypadalo jako tři pruhy, aby se ty retro dresy blížily tomu originálu co nejvíc, a to je od Ambro skutečně dobrý počin. A můžete si všimnout ještě jedné věci, že naši borci hrají v poněkud kratších trenýrkách, než je obvykle, protože, jestli si vzpomínáte, tak tehdy v těch 80. letech se nosily takový vypasený trenky, z kterých bylo všechno vidět, jako ty obrysy. A tak to teda do toho kluci nešli, ale trenýrky přece jenom trochu zkrátili. No.